Kapitola 19. Služebník Lorda Voldemorta Hermiona zaječela. Black vyskočil na nohy. Harry sebou trhl, jako by dostal silný elektrický šok. Tohle jsem našel u kmene vrby mlátičky. Oznápil Snape, odhodil plášť stranou a byl na pozoru, aby svou hůlkou nepřestal mířit lupinovi na hruď. Velice užitečné. Děkuji vám, potre. Snape sice trochu popadal dech, tvář mu však zářila potlačovaným triumfem. Možná zrovna přemýšlíte o tom, jak jsem se dozvěděl, že jste tady. Pokračoval a oči mu svítily. Právě jsem byl ve tvé pracovně, Lupine. Zapomněl jsi dnes večer vypít svůj letvar, tak jsem ti tam jeden pohár donesl. A bylo opravdu štěstí, že jsem to udělal. Chci říct, štěstí pro mě. Na tvém pracovním stole ležel jistý plánek. Jediný pohled na něj mi prozradil vše, co jsem potřeboval vědět. Viděl jsem, jak běžíš touhle chodbou. A pak se smysl ztratil z očí. Severusy, začal Lupin, ale Snape ho zarazil. Znovu a znovu jsem řediteli opakoval, že svému starému kumpánovi Blekovi pomáháš získat přístup do hradu Lupine. A teď jsem získal důkaz. Ani mně by vesnu nebylo napadlo, že budeš mít tu drzost a použiješ téhle staré chýše jako svého úkrytu. Mílíš se, Severusy, přesvědčoval ho naléhavě Lupin. Ještě si neslyšel všechno. Můžu ti to vysvětlit. Sirius sem nepřišel zabít Harryho. Askaban dnes v noci dostane hned dva nové vězně. Pochvaloval si Snape Jehož oči se teď fanaticky leskly. Jsem moc zvědavý, jak se s tím vším vyrovná Brumbal. Byl totiž pevně přesvědčen, že jsi neškodný Lupine. Považoval tě za krotkého vlkodlaka. Ty idiote! přerušil ho tiše Lupine. Je pro tebe snad dávný školní kanadský žertík dostatečným důvodem, aby poslal nevinného člověka zpět do Askabanu. Prásk. Z konce Snapeovy hůlky vystřelili tenké hadovité provazce a omotali se Lupinovi kolem úst, zápěstí a kotníků. Lupin ztratil rovnováhu a svalil se na podlahu, kde zůstal ležet, neschopen pohybu. Black se vzteklým výkřikem vyrazil ke Snapeovi, Snape mu však namířil hůlku přímo mezi oči. Dej mi jedinou záminku, zašeptal. Dej mi jedinou záminku to udělat a přísahám, že to doopravdy udělám. Black se na místě zarazil. Nebylo možné odhadnout, v čí tváři se zračí větší nenávist. Harry stál ochromen na místě a nevěděl, co dělat ani komu věřit. Ohledl se po Ronovi a Hermioně. Ron vypadal stejně zmateně jako on sám a stále ještě se potýkal s prašivkou, která se snažila vykroutit z jeho sevření. Hermiona však nejistě postoupila o krok ke Snapeovi a téměř bez dechu prohlásila: Pane profesore. Vždyť přece. přece by nijak neuškodilo poslechnout si, co nám chtějí říct, nemyslíte? Slečno Grangerová, už teď je velice pravděpodobné, že budete z této školy vyloučena, vyjel na ni Snape. Spolu s Potterem a Weaslem jste se nedovoleně vzdálili ze školní budovy a nacházíte se ve společnosti usvědčeného vraha, a vlkodlaka. Tak alespoň jednou v životě držte jazyk za zuby. Jestli ale, jestli doopravdy došlo k omilu, Drž hubu, ty náno, pitomá, zařval Snape, který vážně vypadal, že mu přeskočilo. Nemluv o něčem, čemu nerozumíš. Z konce hůlky, kterou dosud mířil Blackovi do obličeje, vylétlo několik jisker. Hermiona zmlkla. Pomsta je neobyčejně sladká věc, zasyčel Snape na Blacka. Jak já doufal, že to budu právě já, kdo tě chytí. Zase to budeš ty, komu se budou nakonec smát severusi zavrčel Black. Pokud dovolíš, aby tenhle chlapec, kývl hlavou směrem Kronovi, odnesl nahoru do hradu svou krysu, půjdu bez odporu. Nahoru do hradu? Protáhl mě Snape. Nemyslím, že budeme muset chodit tak daleko. Úplně bude stačit, když zavolám Moskomory, jakmile pod vrbou vylezeme ven. Moc rádi tě zase uvidí, Bleku. Troufám si předpovědět, že ti ze samé radosti dají malé políbení. Z Blekovy tváře se vytratily poslední zbytečky barvy. Musíš, musíš mě vyslechnout, zachroptěl. Ta krysa, podívej se na tu krysu. Ve Snapeových očích se však objevil takový záblesk nepříčetnosti, jaký v nich Harry dosud neviděl. Zdálo se, že zdravý rozum ho zcela opustil. Tak pojďte, pěkně všichni najednou, zavelel. Luskl prsty a konce provazů, které poutali Lupina, se vznesly a vlétly mu do rukou. Vlkodlaka si povedu sám, Možná budou mít moskomorové polibek i pro něj. Než si uvědomil, co vlastně dělá, přišel Harry třemi kroky místnost a postavil se před dveře. Uhněte z cesty, potre. Už tak jste v dost velkém maléru, vyjel na něj Snape. Nebýt toho, že jsem vám přišel zachránit kůži, Profesor Lupin mě v tomhle školním roce mohl zabít nejmín stokrát, namítl Harry. Byl jsem s ním mnohokrát o samotě, když jsem nacvičoval obranu proti Moskomorům. Proč tedy se mnou už dávno neskoncoval, jestliže pomáhal Blekovi? Nechtějte po mně, abych se vyznal v myšlenkových pochodech vlkodlaka, zasyčel Snape. Uhněte z cesty, potre, Jste politování hodný ubožák, zařval Harry. Jen proto, že si z vás kdysi ve škole vystřelili, teď ani nejste ochoten vyslechnout? Ticho! Takhle se mnou mluvit nebudete, zavřízkl Snape a vypadal stále nepříčetněji. Jablko nepadá daleko od stromu, že, potre? Právě jsem vám zachránil kůži, měl byste klečet na kolenou a děkovat mi. Bylo by vám jen patřilo, kdyby vás zabil. Byl byste zemřel stejně jako váš otec. Příliš arrogantní, než abyste si dokázal připustit, že jste se v blekovým zmýlil. A teď mi uhněte z cesty, nebo k vás k tomu přinutím. Z cesty, potře. Harry se rozhodl ve zlomku z vteřiny. Než stačil, Snape postoupil o jediný krok k němu, zdvihl do vzduchu svou hůlku. Expelliarmus, zaburácel. Jeho hlas ale nebyl jediný, jež tento výkřik vyrazil. Následovala detonace, při níž se dveře otřásly v pantech. Výbuch vyzdvihl Snejpa do vzduchu a udeřil jim o zeď. Po níž bezvládně sklouzl na podlahu. Spod vlasů mu vytékal pramínek krve. Byl v bezvědomí. Harry se rozhlédl kolem. Ron s Hermionou se pokusili Snapea odzbrojit ve stejném okamžiku jako on sám. Snapeova hůlka vylétla vysokým obloukem, a přistála na posteli vedle křivonožky. To jste neměli dělat, ozval se Black a pohlédl na Harryho. Měli jste ho přenechat mě. Harry uhýbal pohledu Blackových očí. Ani teď si nebyl jistý, zda si počínal správně. Napadli jsme učitele. My jsme napadli učitele. Kňučela tiše Hermiona a vyděšenýma očima zírala na Snape, který nejevil známky života. Ach bože, z toho bude takový průšvih. Lupin se potýkal se svými pouty. Black se k němu rychle sklonil a rozvázal ho. Lupin se postavil zpříma a mnul si paže v místech, kde se do nich zařezávaly provazy. Díky, Harry. Ozval se. Zatím jsem neřekl, že vám věřím. Odsekl Harry. V tom případě je na čase, abychom ti předložili nějaký důkaz, usoudil Black. Hej, chlapče, dej mi toho Pítra, prosím. Tak honem. Ron si prašivku přitiskl pevněji k hrudi. Nechte už toho, bránil se chabě. Chcete snad říct, že jste uprchl z Askabanu jen proto, abyste dostal prašivku? To přece... Vzhlédl k Herimu a Hermioně a hledal u nich oporu. No dobrá, dejme tomu, že se Pedigru dokázal proměnit v krysu. Na světě jsou ale miliony krys. Jak pak mohl Black poznat, kterou z nich vlastně hledá, když byl zavřený v Askabanu? Poslyš, Siriusi, tohle je případná otázka, ozval se Lupin, otočil se k němu a lehce se zamračil. Jak si zjistil, kde je? Black věl jednou svou pazourou podhábit, a vytáhl zmačkaný kus papíru, který nejprve uhladil a pak natáhl k ostatním, aby se na něj podívali. Byla to fotografie Rona a jeho rodiny, která byla v létě loňského roku otištěna v denním věžci. Prašivka na ní trůnila Ronovi na rameni. Jak se k tomu proboha dostal? Zeptal se Lupin ohromeně bleka. Odpopletala, vysvětloval Black. Když Loni přijel do Askabanu na inspekci, dal mi svoje noviny. A v nich jsem na titulní straně uviděl Petra. Seděl tomuhle mládenci na rameni. Poznal jsem ho okamžitě. Vždyť kolikrát jsem byl u toho, když se přeměňoval. A v průvodním textu se říkalo, že se ten mládenec bude vracet do Bradavic. Tam byl i hry. Bože můj! Zašeptal Lupin a těkal pohledem od prašivky k novinové fotografii a zase zpět. Na přední tlapce? Co s ní má být? Vypjal se vzdorovitě Ron. Chybí na ní jeden prst, ukázal Black. Samozřejmě, vydechl Lupin. Jak jednoduché a tak geniální. Uřízl si ho sám? Těsně předtím, než se proměnil, potvrdil Black. Když jsem ho zahnal do kouta, zařval co nejvíc na hlas, aby ho slyšela celá ulice, že jsem Lily a Jamese se zradil. A pak než jsem ho stačil zaklít, vyhodil ulici do vzduchu hůlkou, kterou měl schovanou za zády, zabil každého v okruhu 20 stop a utekl s ostatními krysami do kanálu. Co pak si to nikdy neslyšel, Rone? Vložil se do řeči Lupin. Největší kus, který z Pítra našli, byl jeho prst. Heleďte se, prašivka se nejspíš porvala s nějakou jinou krysou nebo něco takového. Je v naší rodině od jak živá. Od té doby, co. jí řečeno, 12 let, doplnil holupin. Nikdy se nezamyslel nad tím, jak je možné, že se dožívá tak vysokého věku? No. Dobře jsme se o ní starali, prohlásil Ron. Teď zrovna ale nevypadá nejlíp, co říkáš, ušklíbil se Lupin. Sadil bych se, že prašivka Pítr hubne od té doby, co se doslechl, že Sirius je zase na svobodě. Má strach z toho poděsa, z toho šíleného kocoura žaloval Ron a kývl směrem ke Křivonoškovi, který spokojeně předl na posteli. Harry si však náhle uvědomil, že to není tak úplně pravda. Prašivka vypadala nemocně ještě předtím, než se setkala s Křivonoškou. Od té doby, co se Ron vrátil z Egypta. Od doby, kdy Black uprchl. Ten kocour vůbec není šílený, ozval se chraptivě Black. Natáhl kostnatou ruku a pohladil křivonožku po chlupaté hlavě. Je to to nejinteligentnější zvíře svého druhu, jaké jsem kdy potkal. Jakmile Pítra uviděl, okamžitě poznal, co je zač. A když se setkal se mnou, bylo mu jasné, že nejsem pes. Chvíli mu trvalo, než jsem si získal jeho důvěru. Nakonec se mi však podařilo mu sdělit, co tady hledám a on mi od té doby pomáhal. Jak to myslíte? Vydechla Hermiona. Pokoušel se mi Pítra přinést, ale nepodařilo se mu to tak pro mě ukradl hesla opravňující ke vstupu do nebelvírské věže. Pokud jsem ho správně pochopil, sebral je z nočního stolku jednoho kluka. Harryho mozek jako by byl drcen pod váhou toho, co slyšel. Bylo to absurdní, přitom ale... Pítr si ale domyslel, co se děje a vzal nohy na ramena skřehotal Black. Tenhle kocour, říkali jste, že se jmenuje Křivonožka? Mi prozradil, že po sobě nechal na povlečení krev. Nejspíš se sám pokousal. Konec konců už jednou mu předstírání vlastní smrti vyšlo. Tahle slova probrala Harryho k plnému vědomí. Proč ale tenkrát svou smrt předstíral? Vyjel rozhněvaně. Protože věděl, že se ho chystáte zabít stejně, jako jste zabil mé rodiče? Ne, zarazil holupin. Lupin. Hry. a teď jste ho sem přirešel dorazit. Ano, to jsem tedy přišel. Přikývl Black a vrhl po prašivce nerudný pohled. V tom případě jsem měl Snape nechat, aby vás odvedl, zabědoval Harry. Harry, zasáhl opět spěšně Lupin. Co pak to nechápeš? Celou tu dobu jsme si mysleli, že Sirius zradil tvoje rodiče. A Peter, že ho pak vystopoval. Jenže ono to bylo úplně naopak, nevidíš? Peter zradil tvou matku a tvého otce, a Sirius pak vystopoval Pítra. To není pravda, rozkřikl se Harry. On byl strážcem jejich tajemství, sám to řekl, než jste se tady objevil, přiznal, že je zabil. Ukazoval prstem na bleka, který pomalu zavrtěl hlavou. Zapadlé oči mu náhle zazářily ohnivým jasem. Harry, poslyš! Bylo to totež, jako bych je doopravdy zabil já, skřehotal. Na poslední chvíli jsem Lily a James se přesvědčil, aby si místo mě vybrali Petra. Přesvědčil jsem je, aby místo mě udělali strážcem svého tajemství jeho. Můžu za to já, až jsem si toho vědom. Té noci, kdy zemřeli, jsem se chtěl stavit u Pítra a ujistit se, že je dosud v bezpečí. Když jsem ale dorazil do jeho skrýše, byl pryč. Nikde nebyla sebe menší známka nějakého zápasu. Nelíbilo se mi to a měl jsem strach. Proto jsem okamžitě vyrazil k domu tvých rodičů. A když jsem viděl, že je jejich dům v troskách a našel jsem jejich těla, Uvědomil jsem si, co Pítr udělal. Co jsem já udělal? Hlas se mu zlomil. Odvrátil hlavu. To už by stačilo, ozval se Lupin tak ocelovým hlasem, jaký od něj herit dosud neslyšel. Existuje jeden spolehlivý způsob, jak prokázat, co se doopravdy stalo. Rone, dej mi tu krysu. Co s ní uděláte, jestli vám jídám? Zeptal se Ron Lupina nervózně. Přinutíme ho, aby se nám ukázal, odpověděl Lupin. Pokud je jenom obyčejná krysa, pak jí to neublíží. Ron ještě chvíli váhal, než natáhl ruku s prašivkou. Jakmile si ji Lupin od něho vzal, prašivka začala bez přestání kvičet, mrskala s sebou až kubala a vyvalené oči jí div nevypadly z hlavy. Připraven, Siriusi? zeptal se Lupin. Black si už z postele vzal volnou snejpovou hůlku. Teď přistoupil k Lupinovi a ke vzpouzející se Kryse a zvlhlé oči jako by mu náhle v obličeji jasně zaplály. – Společně? – zeptal se tiše. – Asi to bude nejlepší, přikývl Lupin, který v jedné ruce pevně svíral prašivku a v druhé svou hůlku. – Až napočítám do tří. Raz, dva, tři! – z obou hůlek vytryskl prout modrobílého světla. Prašivka na okamžik zůstala vyset ve vzduchu a její drobné černé tělíčko sebou zuřivě zmítalo. Ron křičel. Krysa spadla a udeřila se o podlahu. Vyšlehl další oslepující záblesk a pak... Bylo to jako sledovat zrychlený filmový záznam rostoucího stromu. Z podlahy vyrašila hlava, objevily se zárodky končetin a o chvíli později na místě, kde ležela prašivka, stál nějaký muž. Byl celý přikrčený a zoufale lomil rukama. Křivonožka na posteli vstekle prskal a vrčel a chlupy na hřbetě měl naježené. Byl to drobonký mužík, sotva větší než Harry a Hermiona. Řídké, bezbarvé vlasy měl neupravené a na temeni se mu blízkala velká holá lisina. Působil o ním s cvrklým dojmem člověka, který byl ještě nedávno boubelatý. Potom však v krátkém čase zhodil podstatnou část své váhy. Kůži měl umouněnou, skoro jako prašivka kožich a špičatým nosem a maličkýma vodnatýma očima i teď připomínal krysu. Rozhlédl se kolem sebe a postupně si všechny změřil pohledem. Dýchal přerývaně a mělce. Hry viděl, jak očima zalétl ke dveřím a zase zpět. No ne, nazdárek, Pítře, oslovil ho Lupin v Lídně, jako by považoval za naprosto samozřejmé, že se v jeho blízkosti krysy proměňují v jeho bývalé spolužáky. To je let, co jsme se neviděli. S Remusi, Dokonce i hlas měl pedigru pisklavý. Znovu zalétl očima ke dveřím. Kamarádi moji, můj staří kamarádi. Ruka, v níž Black držel hulku, se vymrštila, Lupin však popadl Sirius se za zápěstí, vrhl po něm varovný pohled a poté znovu oslovil pedigrua lehkým konverzačním tónem. Zrovna jsme si tady, Pítře, tak trochu povídali o tom, co se vlastně stalo té noci, kdy zemřeli Lily a James. Možná ti některé jemné rozdíly v našem rozhovoru unikly, když si tam na posteli pištěl a mlátil sebou. — Rémusy! — zajíkl se Pedigru a Harry viděl, jak mu na nezdravě bledé tváři vyrážejí kapičky potu. — Ty mu přece nevěříš, ne? chtěl mě zabít, rémusi. To už jsme slyšeli. Přerušil ho Lupin o něco chladnějším tónem. Chtěl bych si s tebou ujasnit jednu nebo dvě maličkosti, Pítře, budeš-li tak... Je tady, protože se mě chce znovu pokusit zabít, vykřikl náhle Pedigru, ukázal na bleka a Harry si všiml, že ukazuje prostředníkem, protože ukazováček mu chybí. Zabil Lily a Jamese. A teď se chystá zabít i mě. Musíš mi pomoct, musí. Vleků v obličej víc než kdy jindy připomínal lepku, když upřeně pozoroval pedigrua bezednýma očima. Nikdo se tě tady nepokusí zabít, dokud si nevysvětlíme pár věcí, sliboval Lupin. Pár věcí říkáš, zapištěl pedigrů, zoufal se znovu rozhledl na všechny strany, změřil si očima zabedněná okna a ještě znovu jediné dveře. Já to věděl, že po mně půjde. Věděl jsem, že se vrátí a najde si mě. Tuhle chvíli čekám už dvanáct let. Ty svěděl, že Sirius dokáže uprchnout z Askabanu? Zajímal se Lupin se svraštělým obočím když to před ním ještě nikdy nikdo nedokázal. Ovládá temné síly, o jakých se nám ostatní může jen zdát, ječel pronikavě pedigru. Jak jinak by se tam o mohl dostat? Předpokládám, že to byly nějaké triky, kterým ho naučil ten, jehož jméno nesmíme vyslovit. Black se rozesmál smál se děsivým, neradostným smíchem, který zaplnil celou místnost. Tak Voldemort mě měl učit svým trikům, chechtal se. Pedigriu s sebou škubl a přikrčil se, jako by ho Black švihl bičem. Co je? Bojíš se snad slyšet jméno svého někdejšího pána? Dorážel na něj Black. Nemám ti to za zlé, Pítře. Jeho přívržencům si moc velkou radost neudělal, co? Nevím, nevím, co ti myslíš, Siriusi, zahuhlal Pítr a oddechoval ještě rychleji než předtím. Potem už se mu leskl celý obličej. Těch dvanáct let se neschovával přede mnou, pokračoval Black. Schovával se s před někdejšími Voldemortovými přívrženci. Doslechl jsem se v Askabanu různé věci, Pítře. Všichni tě považují za mrtvého, protože kdybys nebyl mrtvý, musel by se s ním zodpovídat. Slyšel jsem je křičet ze spaní nejrůznější kletby. Jak to tak vypadá, domnívají se, že univerzální zrádce zradil i je. Voldemort se k Potrovím vypravil na základě tvých informací a právě tam, ho čekal jeho neslavný konec. A zdaleka ne všichni Voldemortovi z příseženci skončili v askabanu nemám snad pravdu? Pořád ještě jejich spousta na svobodě. Čekají na svou chvíli a předstírají, že chápou, jak pomíleně si tehdy počínali kdyby se k ním někdy doneslo, že ještě pořád žiješ, Pítře. Nevím, já vážně nevím, o čem to mluvíš, opakoval znovu Pedigru tím nejpištivějším hlasem. Otřel si obličej rukávem a zlídl, zlédl klupinovi. Ty doufám, nevěříš téhle, téhle magořině, Rémusi, Musím přiznat, Pítře, že mi působí jisté potíže pochopit, proč by nevinný člověk toužil prožít 12 let v podobě krysy. Odpověděl upřímně Lupin. Neviný, ale vyděšený, vypískl Pedigru. A pokud po mně Voldemortovi z přívrženci šli, bylo to proto, že jsem dostal do Askabanu jednoho z jejich nejlepších lidí špeha Siriuse Bleka. Blekova tvář se zlostně stáhla. Jak se opovažuješ? zavrčel a náhle to znělo úplně jako vrčení toho medvědovitého psa, jimž ještě před chvílí byl. Jak se opovažuješ nazývat mě Voldemortovým špehem? Motal jsem se snad někdy potají kolem lidí, kteří byli silnější a mocnější než já? Za to ty, Pítře. Nikdy nepochopím, proč mi hned na začátku nedošlo, že tím špehem si ty. Vždycky jsi potrpěl na vlivné přátele, kteří se o tebe dokázali postarat, že ano? A kdysi jsme jimi pro tebe byli i my. Já a Rémus. A James? Pedigrew si znovu otřel obličej. Dýchal tak prudce, že málem sípěl. Já a špech? To se snad zbláznil, nikdy! Nevím, jak něco takového můžeš. Lily a James tě učinili strážcem svého tajemství jen proto, že jsem jim to navrhl já. Zasyčel Black hlasem tak jeduplným, že Pedigrů bezděčně o krok ustoupil. Považoval jsem to za dokonalý plán. Zabluv. Byl jsem si jistý, že Voldemort půjde po mně, že ho ani ve snu nenapadne, že by mohli použít takového slabého a netalentovaného ubožáka jako si ty. Musel to být nejbáječnější okamžik celého tvého mizerného života, když si Voldemortovi říkal, že mu můžeš potrovi vydat. Pedigru si něco roztržitě mumlal pro sebe. Harry pochytil si jako okolečko víc a straší mu ve věži. Potom jej ale upoutala popelavá barva Pedigrewova obličeje a jeho oči neustále těkající k oknům a ke dveřím. Pane profesore, ozvala se nesměle Hermiona, můžu, můžu něco říct? Samozřejmě, Hermiona, ujistil ji zdvořilé lupin. Totiž prašivka, nebo vlastně chci říct si tenhle, tenhle ten člověk, už tři roky spí s Herim v jedné ložnici. Pokud pracuje pro vy víte koho, proč se ještě nikdy nepokusil Hermu ublížit? To je ono, vykřikl ječtivě Pedigru a ukázal na Hermionu zmrzačenou rukou. Děkuji ti. Slyšíš, Rémusy? Nikdy jsem Herimu neskřivil ani vlásek na hlavě. Proč asi? Já ti povím proč, odpověděl Black. Protože jsi nikdy v životě pro nikoho nic neudělal, pokud si v tom neviděl nějaký prospěch sám pro sebe. Voldemort se už dvanáct let někde skrývá a říká se, že je napůl mrtvý. Ani tě nenapadlo spáchat vraždu přímo před nosem Albuse Brumbála, kvůli nějaké černokněžnické ruině, která ztratila veškerou svou moc. Nebo snad ano? Musel by si být přece absolutně jistý, že je zas nejsilnějším a nejbezohlednějším hráčem na hřišti. Než by se k němu vrátil, nemám pravdu? Proč bys jinak hledal útulek v kouzelnické rodině? Chtěl si mít přehled ovšem, co se kde šustne, že je to tak pítře? To všechno pro případ, že by tvůj starý ochránce získal svou sílu na zpátek a bylo by bezpečné znovu se k němu přidat. Pedigru několikrát otevřel a opět zavřel ústa. Vypadal, jako by ztratil schopnost mluvit. Promiňte, pane bleku, Siriusi, ozvala se ostýchavě Hermiona. Black sebou přitom škubl a zadíval se na Hermionu způsobem, který naznačoval, že zdvořilé oslovení je něco, na co už dávno zapomněl. Pokud vám nevadí, že se vás na to ptám, jak, jak jste se dostal z Askabanu, když jste nepoužil černé makie? Díky, zasýpal Pedigrew a horečně na ní kýval. Přesně tak. Přesně na to jsem se chtěl. Lupin ho však umlčel jediným pohledem. Black se na Hermionu mírně zamračil, nevšak aby jí dal najevo, že ho rozčílila. Vypadalo to, že si rozmýšlí přesnou odpověď. Sám nevím, jak se mi to podařilo, Začal rozvážně. Myslím, že jsem za celou tu dobu nepřišel o rozum jedině díky vědomí, že jsem nevinný. Nebyla to žádná šťastná představa, takže jí země moskomorové nemohly vysát. Udržovala mě ale při zdravém rozumu a pořád jsem věděl, kdo jsem. Pomáhala mi zůstat silným. A tak vždycky, když toho všeho na mě začalo být trochu moc, Dokázal jsem se ve své celé proměnit ve psa. Abyste rozuměli, moskomorové nemají zrak. Polkl. Nacházejí k lidem cestu tak, že cítí jejich emoce. A když jsem byl psem, zaznamenali pokaždé, že moje pocity jsou méně... méně lidské, méně složité. Přirozeně se domnívali, že ztrácím rozum, jako všichni ostatní v Askabanu. Takže si s tím nedělali žádné starosti. Já jsem ale byl zeslábilý, hrozně zesláblý. A bez hůlky jsem neměl naději, že bych je dokázal odehnat. Pak jsem ale na té fotografii uviděl Pítra. Uvědomil jsem si, že je v Bradavicích s Herim. Měl perfektní výchozí postavení k útoku. Jakmile by se k němu donesl první signál, že mocnosti zla znovu nabývají na síle. Pedigru vrtěl hlavou a nehlasně co si mrmlal. Neustále však přitom zíral na bleka jako hypnotizovaný. Připraven udeřit i hned, jakmile by si byl jist svými spojenci. A přinést jim jako dar posledního potra. Kdyby jim dal Heriho, kdo by se ho opovážil obvinit, že ztratil, zradil vo lorda Voldemorta? Uvítali by ho znovu mezi sebou a to s nejvyššími podstami. Takže, jak vidíte, musel jsem něco podniknout. Byl jsem jediný, kdo věděl, že Pítr žije. Hry si vzpomněl, co říkal pan Výzli Weasley, paní Vízliové. Strážní říkají, že mluví ze spaní. Opakuje pořád tatáž slova. Je v bradavicích. Bylo to, jako by mi někdo uvnitř hlavy zapálil oheň, který moskomorové prostě nedokázali uhasit. Nebyl to šťastný pocit, byla to posedlost ale dodávalo mi to sílu, projasňovalo mi to myšlenky. Takže jednoho dne večer, když Moskomorové otevřeli dveře mé cely, aby mi donesli jídlo, jsem kolem nich proklouzl ve své psí podobě. Vycítit zvířecí emoce je pro ně o tolik složitější, že je to zmátlo. Byl jsem hubený, hrozně hubený. Tak hubený, že jsem se dokázal protlačit mezi mřížemi, ve své psi podobě jsem doplaval zpátky na pevninu. Vydal jsem se severním směrem a jako pes jsem nepozorovaně pronikl na bradavické pozemky. Od té doby se schovávám tady v zapovězeném lese. Ven jsem chodil jen když jsem se šel podívat na Fanferpál, samozřejmě. Umíš létat zrovna tak dobře, jako uměl tvůj otec Harry. Podíval se na Heryho který tentokrát neodvrátil oči. Věř mi, zachraplal Black. Musíš mi věřit. Nikdy jsem Lily a James nezradil. Byl bych raději zemřel, než abych je zradil. A konečně. Konečně mu Harry uvěřil. S hrdlem staženým tak úzce, že nebyl schopen promluvit, pouze přikývl. Ne, to pedigru padl na kolena, jako by Harryho přikývnutí pro něj samotného znamenalo rozsudek smrti. Po kolenou se sunul ku předu, tloukl hlavou o zem a ruce měl před sebou sepjaté jako k modlibě. Siriusi, to jsem já, Peter, tvůj kamarád, přece bys ne... Black ho nakopl a pedigru se schoulil do klubíčka. Mám nahábit tu dost špíny i bez toho, abys na něj sahal ještě ty. Odplývil si Black. Remusi. vypískal pedigru. obrátil se teď k Lupinovi a svíjel se prosebně před ním. Ty tomu přece nevěříš. Co pak by ti byl Sirius o té změně plánu neřekl? Ne, jestliže si myslel, že tím špehem jsem já. Odpověděl Lupin. Předpokládám, že to je důvod, proč si mi o tom neřekl Siriusi. Zeptal se nevzrušeně přes pedigrujovou hlavu. Promiň mi to, Rémusi. Omlouval se Black. Velice rád, ticho šlápku, starý příteli. Usmál se Lupin a začal si vyhrnovat rukávy. A promineš zase ty mě? že jsem za toho špeha považoval tebe? Samozřejmě. Ujistil ho blek a po vyzáblé tváři se mu na okamžik myhl šklebivý úsměv. Také on si začal vyhrnudovat rukávy. Zabijeme ho společně? Ano. Řekl bych, že ano. Usoudil nemilosrdně Lupin. To byste přece... To, to, byste přece... Lapal podechu pedigru. Otočil se a plazil se k Ronovi. Rone, nebyl jsem ti snad dobrým přítelem, dobrým mazlíčkem. Nedopustíš přece, aby mě zabili, Rone, vidžene. Jsi na mé straně, že? Ron však na pedigru a zhlížel s výrazem nejhlubšího odporu. A tebe jsem nechával spát u sebe v posteli. Otřásl se. Jsi hodný chlapec, hodný páníček, plazil se pedigru Kronovi. Nedovolíš přece, aby to udělali? Byl jsem tvoje krysa, hodná a mazlivá. Pokud se slíp osvědčil jako krysa než jako člověk, není to zrovna něco, čím by se směl chlubit. Pítře, konstatoval drsně Black. Ron, který ještě víc zbledl bolestí, vytrhl zlomenou nohu z Pedigruova sevření. Pedigru se otočil na kolenou, kymácivě popolezl ku předu a popadl lem Hermioni na hábitu. Ty jsi takové milé děvče, jsi tak chytrá, že, že je nenecháš pomoct mi. Hermiona mu vytrhla hábit z žadonících rukou, ustoupila ke stěně a tvářila se šokovaně. Pedigrů klečel, neovladatelně se třásl a pomalu otočil hlavu k Harrymu. Harry, Harry, vypadáš úplně jako tvůj otec, jako bys mu z oka vypadl. Jak se opovažuješ na Harryho mluvit? zaburácel Black. Jak se vůbec opovažuješ pohlédnout mu do obličeje? Jak se před ním opovažuješ mluvit o Jamesovi? Harry, šeptal Pedigru a šoural se k němu s rukama nataženýma před sebou. Harry, James by si nepřál, aby mě zabili. James by to pochopil, Harry. Prokázal by mi milosrdenství. Black s Lupinem svorně pokročili vpřed, popadli pedigru za ramena a mrštili jím o podlahu. Zůstal tam dřepět, zhlížel k ním a třásl se hrůzou. Prodal si Lily a Jamese Voldemortovi. Obvinil ho Black, který se také třásl. Chceš to snad popřít? Pedigru propukl v pláč. Bylo strašné se dívat, jak se to přerostlé, proplešatělé děcko krčilo před nimi na podlaze. Siriusi, Siriusi, co jiného jsem mohl dělat? Pán všeho zla, nedokážeš si to představit. Má zbraně, o jakých se ti nikdy nesnilo. Měl jsem strach, Siriusi. Nikdy jsem nebyl statečný jako ty, Remus a James. Nikdy jsem nebyl, nic takového neměl v úmyslu. Ten, jehož jméno nesmíme vyslovit, mě přinutil. Nelži, rozkřikl se Black. Potají si mu donášel informace už celý rok předtím, než Lily a James zemřeli. Dělal si mu špeha. Všude, všude se dostával k moci. Zajíklo se pedigru. Ja, jaký mělo smysl spírat se mu? Jaký mělo smysl postavit se nejskaženějšímu černokněžníkovi, jaký kdy existoval? Opakoval po něm Black a ve tváři měl výraz děsivé zuřivosti. Jen bys zachránil pár nevinných životů, Pítře ty to nechápeš, zakvílel Pedigru. Býval by mě zabil, Siriusy. V tom případě si měl zemřít, zahřměl Black. Raději zemřít, než zradit své přátele, jako bychom byli my zemřeli pro tebe. Black s Lupinem stáli svorně vedle sebe se zdviženými hůlkami měl jsi uvědomit, dodal klidně Lupin, že pokud tě nezabije Voldemort, zabijeme tě my. S bohem, Pítře. Hermiona si skryla obličej do dlaní a otočila se ke zdi. Ne! Vytrysklo náhle z Harryho. Vrhl se ku předu a stoupl si před pedigru a čelem k oběma hůlkám. Nemůžete ho zabít. Lapal po To nejde. Black i Lupin se zatvářili, jako by do nich uhodilo. Harry, tenhle ničemný parazit může za to, že si ztratil rodiče, zavrčel Black. Tenhle ubohý kus bláta, by se byl klidně díval i na to, jak umíráš ty sám a nehnul by ani brvou. Slyšel jsi ho? Jeho vlastní smradlavá kůže pro něj znamenala víc než celá tvoje rodina. Já vím, oddechoval horečně Harry. Odvedeme ho nahoru do hradu a předáme ho Moskomorům. Můžou ho odvést do Askabanu, jen ho nezabíjejte. Harry, vydechl Pedigru a oběma rukama objal Harryho kolena. Ty si díky, to je víc, než si zasloužím, díky. Pust mě, vyštěkl Harry a znechuceně ze sebe strhl Pedigruovi ruce. Nedělám to pro tebe. Dělám to, protože si myslím, že by táta nechtěl, aby se z jeho nejlepších přátel stali zabijáci kvůli něčemu jako si ty. Nikdo se nepohnul ani nešpitl, kromě pedigrua, který chroptivě oddechoval a tiskl si ruce k hrudi. Black s Lupinem se na sebe chvíli dívali a pak jediným svorným pohybem sklonili hůlky. Jsi tu jediný, kdo má právo o tom rozhodnout, Harry, připustil Black. Pomysli ale. Pomysli na to všechno, co spáchal. Může jít do Askabanu, opakoval Harry. Jestli si někdo takové vězení zaslouží, je to on. Pedigru za ním stále ještě lapal po Dobrá, přikývl Lupin. Ústup stranou, Harry. Harry zaváhal jenom ho spoutám, vysvětloval Lupin. To je všechno, přísahám. Harry mu ustoupil z cesty. Z Lupinovy hůlky vystřelili tenké provazce a v příštím okamžiku se Pedigru svíjel na podlaze spoutaný a s roubíkem v ústech. Pokud se ale promění špítře, zavrčel Black a také on mířil hůlkou na pedigrua. Budeme tě muset zabít. Souhlasíš, Harry? Harry pohlédl na ubohou postavu ležící na podlaze a přikývl tak, aby to pedigru jasně viděl. Tak dál, prohlásil Lupin náhle rozhodným a věcným tónem. Roné, Nedokážu napravovat kosti ani zdaleka tak dobře jako madame Pomfrejová, takže myslím, že bude nejlepší, když ti tu nohu prostě znehybním do doby, než tě dostaneme na ošetřovnu. Pospíšil si kronovi, sklonil se k němu, poklepal mu na nohu hůlkou a zamumlal: Ferula. Kolem nohy se omotali obvazy a pevně ji připoutali k přiložené dlaze. Lupin pomohl Ronovi na nohy. Ten se postavil, opatrně na zraněnou nohu přenesl váhu a ani nemrkl. Už je to lepší, poznamenal. Díky. Co bude s profesorem Snapem? Vyptávala se Hermiona stísněným hláskem a zhlížela na Snapeovo bezvládné tělo. Není to nic vážného, Prohlásil Lupin poté, co se nad ním sklonil a zkontroloval mu tep. Jen to bylo z vaší strany trochu přehnané nadšení. Zatím je tuhý jak špalek. Hmm, možná bude nejlepší, když ho nebudeme probírat k životu, dokud se s ním nedostaneme do bezpečí v hradu. Můžeme ho tam dopravit takhle. Zamumlal mobily korpus. Jako by měl kolem zápěstí krku a kolen uvázané neviditelné provazy, Snape to vzpřímilo. Protože hlava mu ošklivě klinkala ze strany na stranu, vypadal jako groteskní loutka. Vznášel se pár čísel nad zemí a bezvládné nohy mu vysely ve vzduchu. Lupin zvedl neviditelný plášť a uložil jej do bezpečí jedné ze svých kapes. A teď by se dva z nás měli připoutat k tomuhle, poznamenal Black a šťouchl palcem u nohy do pedigrua. Jen pro úplnou jistotu. Já se připoutám, přihlásil se Lupin. A já taky. Přidal se tvrdě Ron a kulhavě postoupil ku předu. Black odkud si z čistého vzduchu vyčaroval masivní okovy. Zakrátko pedigru zas vzpříblně stál, levou paži připoutanou k pravé a pravou k Ronově levé paži. Ronova tvář byla jako vytesaná z kamene. Vypadal že prašivčinu skutečnou totožnost chápe jako osobní urážku. Křivonožka lehce se skočil z postele a jako první vyšel z místnosti ven. Kartáčovitý ocas držel furiansky zvdvižený. Pokračování příště.